kapitola 7, strana 2, cvičení 4. Přečteme si zadání. Prohlížej a zakroužkuj správné číslice. Takže já jdu prohlížet, ve musí něco na to prohlíže nějakou tušku. Nula je dobře napsaná? Ano, ta se nedá splést, ta se nedá otočit. Ale jedničky. Jedna má zobáček doleva, druhá doprava. Která je správně? No správně je tato ta, co má doleva. Dvojky, krásné labutě, ale tato je správně. Trojky, bříška, na kterou stranu? Napravo to musí být. Čtyřky, židličky, tato vypadá zajímavě, ale tato je správně. Pětky, bříško a čepička, otočené doprava. Taky to nevypadá špatně. Šestky, se na sebe hezky koukají, ale tato je správně. Sedmičky, tato vypadá spíš jako F. Tohle je správná sedmička. Dejte si pozor, abyste nezakrouškovali otočené číslice,